Jurčík. No a tady se hrát nebude, protože tady máme pěstný souboj, do kterého se pustil právě Martin Němčík. 194 cm vysoký a 105 kg vážící slovenský obránce, který byl teď ale spolen na zem, což samozřejmě kvitují domácí fanoušci. Souboj mezi Šadou a Okuliarem. Teď přitlačení Galvase na mantinel a to jde okamžitě mstít Kerygnýma. Ruce obou hlavních sítích jsou nahoře. Pavel Pédal masírován vlakem. A nakonec jsou to vyskozené rukavice a regulérní bitka mezi Jaroslavem Vlachem a Havelkou. A Vlach se do toho pořádně pustil. Ale ani Havelka se nenechal zahambit. Ale pokračuje tento pěstní souboj a tady určitě budou vyšší tresty. Havelka se nedá. Pan Pezelnik. Dále ten souboj pokračuje, ale teď se oba hráči pouze drží. A jsou roztrženi. Šáda ho tam obejmul. A oba dva míří do velkého klinče. A obecně emoce tedy teď hodně stříkají. A jdeme na klasickou bitku. Máme tam i klasickou bitku, ve kterou Šáda absolutně teď zbořil svého protivníka. A teď Šáda si tam počítal snad na Mordoše. Těch dvojček je uklozeno mnoho. Šáda byl největším fighterem. Kup, zkusí to sám, ale minul a následně byl hodně tvrdě dohrán. Jan Schleis. Jan Schleis musel vypálit a tohle byl nedovolený zákrok Jan Schleis. Ale ještě ten zápas bude mít do hru a mnoho se pustil do roka Mafuka a je to pěstný souboj, těch šarvátek je tam více. Neuvěřitelná dohra emocí tady na zimním stadionu v Olomouci. Teď se tam utvořilo pět, možná šest dvojček a těch pět soubojů je tam, že bude se určitě rozdávat i více trestných minut. Teď se do sebe pustilo, udal se Zemanem. To jsou neuvěřitelné momenty za dvě zápasu, ale asi tady je vidět, jak Kvitý domů záleželo na tom dáhnou dál vítězou sérii. To se nakonec nedaří. Série vítězství vítězí končí na 11 zápasech za mě. I tak je to ale nejdelší vítězná série Kvitýnova klubové historii.